Ale nohy jsou hladké. Prales je vyvíce. Rozo, okamžitě otevři.
Rozhodnutíš, minimálně tři lžíce pohanky. Je to zdravé, při nejhorším tady budeš sedět celý den. Co je ti vlastně do toho, kolik toho sní? Můžu si dělat, co chci. Nemám hlad, mami, prosím, můžu to nechat. Rozo, koukej to dojíst. Sašo, trošičku brzdí. Nechávaj ze sebe dělat hadr na podlahu, Elena, a podrýváš moji autoritu. Rodiče musí táhnout za jeden pro vás. Rodiče, ty vůbec můj rodič nejseš, táhni se na vás sám. Betonowe róże, wzrok tym zanurza, a ty patrz, jak nie widzisz, nie ma piękna.
pod širým nebem a v tom, jsem uvízla s kolem v dopravní zácpě a já... Pane, na to já ti neskočím, i když ta tvá povídačka je skutku originální, děvenko. Víš, co tě čeká? Zítra ráno si přistaneš a budeš uklízet odpadky okolo školy. Dobrkýnko. Damn, baby, all I need is a little bit of this, a little bit of that. Get cracking in the club when you hear shit. Talking on the top, get the work in that back. Go shake that thing, get work that thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing, I wanna touch that thing. When you go round and round. In the club, make you a bitch. She need an ass, yeah, that's a clip. Young, young, but a nigga from the old school. Obrázek přes ten dva. Vím přes
přesně, jak to udělám. Zkoušela jsem to doma na papír nejmín 1000krát. Myslela jsem, že malovat pod mě bude těžký, ale nakonec stojí opodál pouliční lampa. To znamená větší riziko, protože tím si vidět ty. Doufejme, že opodál nikdo nepůjde. Ty jsi se úplně zbláznila ve dvě v noci a s neznámým klukem k tomu. Zítra budeš ve škole usínat. A neučila ses na fráninu. To je mi úplně jedno. Nosáč je hodný, umí dobře sprejovat a já se to chci taky naučit. Zítra mě stejně čeká pěkná Mela. Já jsem teď konečně našla kamaráda. Yeah.
černou věc na tvém rtu. Co ty vlasy? Jo, vlasy, no taky jsem chtěla ještě původně zelený, jo, taky to červená by byla zase přece lepší. No a co se týče toho piercingu, tak to jsem chtěla zase toho proužek skrznost, anebo kostičku. Jak jsi to mohla dovolit? Tolikrát jsem ti říkala, že si to nepřeju. To se zase srvalo. Co to máš na hlavě? A co je zase tohle? Piercing? Víš přece, že tohle nesmíš. Je mi 14, zase jsem dělala, že si můžu dělat, co chci. Rozo, okamžitě udělej, co Saša říká. Vyndej tu příšernou věc. Teď, hned. Co se stane, když to neudělám? Zase mě uhodíš, ty katé děti. Rozo, zavři pusu. Vyndej tu věc a padej do svého pokoje. Tak pozor, je 7. Musím do školy, jasný. Abych neměla problémy. Ne, Rozo, nechci, abys takhle mluvila se svou mámou. Vlasy přebarvit a piercing vyndat. Piercing musí být? Jo. OK. Tak hele, Rozo je falešný. Thank you.
Tak já nevím, obsadu už tě nejdu. Je mi teprve 14. Mám mezi švámi a bezdomovce. Mám přeci ještě tátu. Jo, ten se na mě tak určitě těší. Miss Piggy. Ježíš, z jakého bydlákova jsem přišlo? To jsi zvláště myslela, že budeš moje kamarádka. No zapomeň! Jsou s tebou jen problémy. Ubožačko. Každý je to. Máte pro značku barek? Zvíš, přiložíte pohanky. Čmají s ní u kreditku. Rosa, to jméno jako pro kozu. Jak jsi to mohla dovolit? Zlodějko. Proč se tak chováš? Piercing. Myslel jsem si to. A víš aspoň, proč to děláš? Přece proto, že jsem takový tlustý. Není pravda. Máš nějaký jiný důvod? Možná to dělám taky proto, abych se strestala. Za to všechno. Prostě dělám všechno blbě. Včera jsem se poprala se spolužačkou. Já nechtěla se mi ublížit, ale prostě hrozně jsem zuřila. Ne, posmívají se ti ve škole? Nedávej mi spíky, protože jsem moc tlustá. Jsou pitomí. Jdeme, třeba to mají i nejhůdo. Na náhodou, mě se mi spíky moc líbí. Na něm se vždycky lámu smíchy. Dobře, že to moje ještě není. Já prostě jsem se chtěla změnit. Chtěla jsem být jiná. Už jsem měla pokrtý rozičky, co si nic netroufá. Pak jsem prostě... Chtěla jsem se změnit od hlavy až k patě. Začalo to jako nějaká hra. Jenže pak už to bylo opravdový. Ta zlá Róza mě nechala dělat věci, které vlastně ani nechci. Jak jsem ti říkala, tak jsme se poprali a všechno se to tím pokazilo. Víš, taky to znám. Na základ se posmívali, kvůli mému nosu. Kam jdeš s tím fraňákem? Dobrý ráno, Pinokio. Skončilo to až tehdy, když jen se s tím smířil, že se prostě nezmění.
všichni chceme přece to samý. A co jako? Lásku. Všichni chceme, aby nás měl někdo rád. Lásku, jdeme na to pít. Bylo rozpozit. Ahoj, ty smajlíky, tvoje zraněná kamarádka, Růzička, Růžička.